Pravděpodobně se to nedozvíte, ale vy byste měla zjistit víc. A vrátit se na začátek k tomu, co se stalo s jeho geny. Já to vždycky měla spojené s Pandořinou skřínkou. Může to být ošidné, ale měla byste ji otevřít. A moc vám děkuji. Já děkuji. Procestoval jsem celý Yorkshire a ještě jsem to nestihl na yorkshirské čajové plantáže, ale zatím jsem se nedostal na kloub k tomu, jak to přijde, že u vás máte yorkshirský čaj. Jedna věc je však jistá, vy máte rádi velké čajové konvičky, toto je největší v hrabství, že? Počkej, Eriku, počkej. Tvoje je sice velká, ale moje je ještě větší. Co ty na to? Musím přiznat porážku, tohle je teda... Na jedničce. Josef Dobeš, nejlepší ministr školství, anebo je to přesně naopak? Dlouhé měsíce pod zámkem